si čertík popletá. Já? Já jsem popletá, to je pořád dokola. Já jsem čertík popletá, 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 jdu za dětmi do světa, za pohár. A tleskáme! Že mám růžky, nevadí, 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 že jsem trošku zlobivý, ale jenom drobáko. Že jsem čertík, každý ví, každý ví, každý ví, že nejsem kozlík, krkavý, ba ani prasáko. A zkusíme. Já jsem čertík, popletá, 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 jdu za dětmi do světa, za pohádko. A děti si to pamatují, teď mu zatleskejte, posaďte tady. Děkujíče.